A já jsem Maki a vítejte se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady opět Color Cube. Co to, Maki, no, co jsi to koupila? Já, ještě nic. Aha, tak to byl bouk, já jsem u tebe koukal, že co to máš sakra v ruce. Jo, tak já ještě nic teda. Já jsem si poctivě teďka hezky šetřila na krásný mop a máme... Jak to, že to nemůžu koupit? Dobrý. Bylo to... já jsem nehlasovala. No to nevadí. Ale máme ne. Mop a jdu si ho rovnou... Mám ho, Equiprio. Jsem za to ráda, aspoň to vyzkoušíme. Ano, mám tam krásný mop, teda spíš to vyprávěl kejštětec na malování, jo. Ale okej. Okay. Jo. Nebo na záchod, no to asi spíš ne, ale chtěla jsem to k tomu přirovnat. Možná mi to nevyšlo, nevadí. Doufám, že mi to s tím půjde. Aspoň to vyzkoušíme teda, jestli mi opravdu s tím to půjde a tak. Po případě, pokud ne, tak si dám opět svoji kouli. Ale myslím si, že by to mělo jít. Řekla bych, že možná budeme na... A, Maki, to je splýv. To, o kurňa. Já jsem umřel. Tak dobrý, už jsem v pohodě. Já jsem někde úplně jako nahoře. Oni jakoby ty... O to prostě zmizí na chvilku. No jasný. Ježišmarja. A zároveň to i přibarvuješ, my jsme teda spolu. Že ty máš taky zelenou. Asi jo. Nejdeš se mnou, ne? Dobrý. Ne. Jsem se lekla, že si to sama tady pod sebou podkopuju. Nejdeš, ale dobrý. Okej, takže to je jako spíš pro nás novinka, protože tohle jsme ještě teda neměli, což jako vypadá to velmi zajímavě, co si budem. To teda. A jako, když to pokašlete, tak jste v háji, ale očividně se opět spavneš, že? Jo, spavneš, ale já už jsem asi pětkrát spadl. Jo, a ještě teda ne. Tady nějaká holka jde za mnou, prosím, schodila jsem tě? Možná. Jaj, já si tady teda přibarvuju nějak to svoje a samozřejmě někdo mi to tady jako trochu kazí, takže já jdu takhle ještě, teďka jsem fakt spadla. Tady i teda přebarvuju. Fialovým, jo. Ty za mnou tady důležitý. Někdo chodí, mi tak přijde. Tady přebarvuju bílou, prosím, hlavně nespadnout. Vypadá to, že by to zatím vychází, teďka jsem se vám podkopala, nevadí. Ano. A teďka jdu, jsem opět dole, tak tady přebarvuju teda co nejvíc, co můžu. Já už se nespavnu. Takže máš jako... Jo, a najednou jo, až teď, jo. Jo, tak jsem se divila teda. Okej, tady mi to někdo teda přebarvuje, tak to koukám, ale nikdo mě podkopal. Fuck. Ta fiala be všude. Mě, teda já jsem tady nahoře a tady mi nepřijde, že by byla všude. Já ji vidím úplně všude, hlavně mi mají 2800. Máš strašně moc. Jo, oni jsou totiž tady nahoře, už přebarvuju. To jsou zmetci. Už přebarvuju, sice to asi nestihnu za 7-5 sekund. Asi ne, ale no. Snažím se. Jo, teďka už se to ani nepře... A teďka mi to ani nemizlo, jo, byl tam menší bug, nevadí, já mám teda level 13, teďka jsem se akorát zvýšila a mám rovnou 212 coinů. Byla jsem pod tebou, o stovku máš mít, to nevadí. Okay. Jsi třetí nejlepší. To je dobře. Což jako super. A spadla jsem jenom třikrát, nevadí. Tohle jako bylo dobrý, takový asi víc záživnější bych asi řekla, že máte co furt něco dělat, že když chvilku zaspíte, tak jste v háji a nemůžete prostě čekat, že fakt si toho musíte všímat a asi možná všímat to, co je jakoby obarvený a to, co není obarvený. Takový drama to bylo. Asi tak, no, jinak tady asi dáme trojkový, protože chceme víc peněz. Co si budeme, chceme prostě víc peněz. Dám si tuhle tu, ta vypadá celkem hezky. Jinak by mě zajímalo, nějak teďka na to nechci klikat, ale zajímalo by mě, jak si otevřít ty další barvy, protože ty by byly fakt husté. Prosím tě, za Robuxy. Jo, tak to nechcem. Úplně celý kompletní pack si můžeš koupit právě, ale... Tak to nechcem, to je úplně zbytečný. Máme... Jakou máš barvu? Nevím, jak to vědět. Vždycky ten přechod, tak to už sorry, značí. To já si to nikdy nevšimnu. Yeah. Mám modrou, takovou šedivo-modrou. Jo, to mám taky, tak super, jdem spolu. Jsme spolu. A jsem tady dole. Dá se přebarvovat nebo ne? Zjistit to vendor. Nevím. Jdu to zjistit? Dá se přebarvovat? Jo, můžeš. Já teda přebarvovat nechci, ale... Každý jednou přebarví. Bere ty stěny. Já právě barvím teďka stěny. Taky většinou, nevím, prostě ty stěny jsou důležitý, ale ne vždycky si na to vzpomněte, ale musí se nechat. Teďka okomentujeme teda náš nový mop, jo. Že se s tím líp dělají ty stěny a tak. Tady ti, kdo tě tady přebarvuje, Vendo? No, on furt neustále chodí jenom za mnou. Dobrý, já už jsem mu to přebarvila.
ty stěny a tak se dělají mnohem líp. Můžeš mi to vysvětlit? On furt je neustále u mě. No hele, v pohodě, já mu to přebarvuju v klidu. Tak aspoň něco. A dělám tady i nový. Vidíš, kolik tam máme bloků? Nahoře, no. No jasný, říkám, že máme víc. Sakra, už tady je někdo zelený taky, tak mu to tady přebarvíme, krása, i a čau. Nazar, jdu nahoru. Dobře, běž nahoru, já jdu zase dolů. Tady toho je celkem hodně, protože tady někdo má mičudu a hází to tady. Mičudu. Mičudu a hází tady zelenou barvu. A teďka tady máme nějaký zelený, co mě taky potravuje. Tak nevadí, hele, oni mají mnohem víc. Najednou. Ty vogo, jak se to stalo? Nevím, ale máme samý mínusy teďku najednou, co to je? Já nevím, jak to, že mají oni tolik? Počkej, neobjevila se tam nějaká taková ta zóna, kdy... Ne, to by si viděla. Jo, to je pravda. Nevím, prostě barvím tu zelenou. Přebarvuju, všude skáču. A přitom oni jsou jenom dole. Nechápu. Tf. Prostě, chápeme se. Prostě mají zase ty obří, no, štětce. No, jasný, to je válečky takový. Podělaný. Válečky, blbý válečky. Nesnášíme válečky, děláme protiválečkový tým. Ne? Jo, proč ne? V pohodě. Nevadí, asi jsme teda prohráli, nevadím. Mám 16. level. Já nevím, mám nevím, kolikátej. 500 jsem dostal. 1600, tyjo, tak to nás tam museli najít nějaký místo, který nás jako fakt převálcovalo. Asi který byl taký neobsazený, bych řekla. Asi jo. Bohužel, já mám teda level 13, ty máš o mnoho víc, protože jak minule, vždycky jsme s Vendou vlastně byli každý jinde, takže vždycky vyhrál většinou. Pardon, nevím, prostě no. Jsem byla v blbým asi týmu. Já za to určitě nemohla. Ne. Ne, nikdy, ty lidi nikdy to nesvádějte na sebe. To je největší chyba, zapírat. Dáme si teďka zase opět 3 týmy, ty se mi asi líbí nejvíc a dáme si třeba tuhletu barvu. Sice asi je malá pravděpodobnost, že by se dala, ale to vůbec nevadí. O, jsem bordová, jaký jsi ještě? Taky. Můj bože, skáču. Ježišmarja, a teďka se podle mě už nebude moc přebarvovat. Jo, teď se nepřebarvuje, takže všechno bílý rychle. Všechno bílý beru. Jdu nahoru. Musíme všechno bílý udělat. Ty vole, nějaká zelená mi to tady bere, čupka. Jo, jsem před ní, pardon Kristýnko, ale sorry. jedu tady nahoře. Ahoj, to jsem já. Neviděla jsem tě. Dobře. Já jsem úplně nahoře. Já beru stěny. Jo, já jsem právě úplně nahoře, já jsem tady jediná, takže beru vlastně ten vršek, úplně vršek. O, můj bože, já ho vzala celý. Tady se sklouznem po stěně. Krása. Okay. Tady budem skákat, tady takhle trošku vezmeme. Tady, krása, vyskoč, tady vezmi tohle, krása. Tamhle do prostředka. Tady, hele, tyjo, tady je to ještě takhle bílý, krása. Ne, zelený to vzal. Ne. Tak zelený jsou všude. Zelený jsou všude, ano. Je to nepřátelská barva, takhle bych to asi řekla. Stěny tady berem, krása. Dobrý, já jsem taky tady obarvil celý. Řekl bych, že možná to možná máme i vyhraný. Jo, vypadá to na to. Nechci kecat, ale vypadá to zatím nadějně. Konečně, že jo, po dlouhý době. Na to, že jsme teďka neměli štěstí, tak je to, myslím si, že milá změna. To teda, díky takže, bohu za to. Díky bohu, ano, ano. Jo, hlavně, že jsme hlavně spolu, že jo, to je důležitý velmi. A vyhrajeme spolu hezky. Ano, ano, ano. A tady ještě vezmeme nějaký bílý bloky, jsem ráda, že jsem vzala ten vršek, protože ten nám určitě zachránil zadky. To teda. Zadky. A ty pepecka, ještě tamhle něco máme, ale tam nedoskočím, to bylo moc daleko. Nevadí. Nevadí, krása, vyhráli jsme, peníze k nám, level 14, což jsem ráda, já už mám 2000 korun. Já už mám 17. Wow. Tyjo, teďka 658 coinů, což je fakt dost. Paráda. Fakt dost, což jsem ráda. Dáme si ještě jednu hru určitě, ne dvě, uvidíme, jak nám to samozřejmě půjde. Jinak 2000, jak to, že máš 4000? Kde jsi to jako nahrabal? Vůbec nevím. Nevadí. Jsem zelená, prej. Já taky. Teďka jsem se koukala, výjimečně jsem se koukala, jsem green team.
O, super, já taky jsem zelený. Opět, no ale záleží, jestli tam třeba nebude víc zelený, že jo, to nikdy nevíš. Tmavá. Těžko říct, no. No, tmavá taky. Dobrý, tak jsme spolu, protože ona je světlá. A můžeme přebarvovat. Okej. No, to není okej, to je špatný. No, je to špatný, taky mám ráda, když se, jako, když se to nedá přebarvovat, to je mnohem asi lepší, než to přebarvování. Že najednou narazíte na někoho, kdo jenom přebarvuje, že jo, je to prostě vřití, když to tak řeknu. To teda. Tady... Dobrý, já mám zatím přes 2000 úplně jako první. Ne, už za mnou někdo jde. Ne. Už za mnou někdo jde. To není dobrý. Hele, tak já tady budu zdržovat, jo, teďka přebarvujeme furt na jednom místě. Jo, točte se do kolečka. No, točíme v podstatě. A on má zrovna to velký, že jo, takže dobrý, už tě nechal, tak mu to jdu opět přebarvit. Ne. Jdu mu to zopakuj. Maky, ano, ano, přebarvuju opět, dobrý. To je prostě naprd. Ty velký štěce jsou teda jako skvělý, co mají oni, jo, ale prostě je to úplně na pěst. To teda. Tady nějaká týpka chodí za mnou omylem, ale jako stejná barva, což je jako naprd. Protože pak vlastně nic neobarvujeme, že jo, když jsme furt stejný. Jo. Tady přebarvíme krása, tady to skočíme takhle nahoru, tady se dostaneme nahoru. Ale zatím vyhráváme, jo? Jo, tady ty taky jo. Týpka už svou. Ale ne o moc, že jo? Je, tady někdo je nahoře. Sice jo, ne o moc, ale i tak hodně. Aspoň něco, no, ale i tak. Tyhle ne, zase tyhle týpka se štětcem, teda s válcem. Ta nějaká holka tady, nechoď za mnou, ty vole, když seš stejná barva. Ona chce chodit s tebou, no. Ale já to chápu, ale to není účel té hry. Asi tak. Když seš stejná barva, choď jinudy, aby jsme měli nejvíc barev, aby jsme vyhráli. To je poenta té hry. Takže... Ale dobrý, je to skoro o litr. No, ale najednou ty skočí a jsme vřití, chápeme se. Jo, to je ono. Že... A, dobrý. Vyhráli jsme, boží, mám level 15 a 2700, což je jako dobrý. 670. Ale co si budeme další náčiní, fakt stojí hodně. Fakt hodně, takže to je jako asi se tam jako nedostanem, dneska 100% ne. Nevadí, dáme ještě teda poslední hru a mohli bychom zkusit teďka, pokud by to nebyly tři týmy, tak samozřejmě tři týmy, ale jinak bychom zkusili asi ty dva týmy a bylo by už si, kdybychom tam měli opět ten mod, jak se to jakoby propadá, to by bylo dobrý. Opět máme tři týmy a teďka jsem si nevšimla teda, co jsem za barvu, já jsem se nekoukala. Já jsem zelený, jas. Já jsem bordová, takže jsme každý jiný. Ne, modrá jsem. Jsem modrá, ale mám bordový štětec. Ne. Oho, tady jsou ty zóny, co dostáváš za ně víc bodů. Jo, přesně tak. Přesně tak. Ježišmara, a tři týmy, no, tak dobrý, tady se pěkně teda o to hádáme. Ne, že bych se tady přebarvovala právě s jedním z béžových. To je jako dobrý. Myslíš s oranžovej. Nebo oranžovej, no, dobře, taková meruňková, jo. My furt běháme z jedné strany na druhou. Sakra, ne, zelený, Václave, ty tam to skoč. Ne, tady má být všude modrá, tady má být to moje, moje. A proč? Protože já jsem si to zabrala jako... Ty barvy jako maky nepotřebuješ. První! Ty vago, nejvíc toho máte my, vy a my modrý vůbec úplnýho. Ne, ty barvy nepotřebuješ. Ale potřebuju. K čemu ti budou? K hodně věcem. Třeba? Dostanu další prachy. No to ne? Právě nepotřebuješ. Ale jo, taky potřebuju. Jich máte, že oranžový mají hodně, takže máky přebarvuju oranžovou. Jo, jo, přebarvuju. Rychle. Musíme jim to sebrat. Musíme přebarvuju. Musíme spojit síly. Jo, jo, rozhodně. Určitě přebarvuješ mě, že jo, když toho máš ne, tolik. Ne, přebarvuju fakt oranžovou. Dobře. Fakt oranžový toho mají fakt hodně, tady hele, zelený a oranžovej se tady, ne, zelený tady přebarvoval oranžovou tentokrát a já trošku přebarvuju i zelenou, protože tam jsem tam je. Bohužel za to já už nemůžu. To už jako není moje věc, že jo? Chápu. Jasný, to bude totiž ten kluk, co má ten válec. Má no, to je on no. Tak on to strašně vezme brutálně hodně a prostě to nestačí, to nestačíte k tomu. Já tady teda taky přebarvuju, ale... A, už to zmizelo. Bohužel asi jsme poslední. Au. Modrý jsou asi poslední, máme 5200.
Kolik já jsem na to zvědavej. O, ne, jsme druhý, sakra. Jsme poslední, nevadí. Ok, nevadí, bohužel, třeba jsme měli méně hráčů, že jo, to nikdy člověk neví. No nic, já bych to tady ukončila, doufám, že se vám to líbilo a my se vidíme na dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.